lidové řeči brokovnice. Jedna je nepoužitelná a druhý jsou nejvíc broka na planetě, no, tak nevím. Čau, čau. Tak milá Ryder, přeci kakara, jsem v píče, no. To je zázvuk tady, aha. Tohle je totálně dogshit brokovnice, kámo. Jako nová modrá berna tohle, jo? To je to s těma součástkama, vole. Není, vole, to je prostě modrá berna, čum, toto. A padla mi z ní P90, fialová. A jako je jiná, nebo tvár, jako? Jo. No, tak to by měly padat i ty součástky, vole. Tady padly mi. Tady padly mi prostě nová modrá berna, jako by vzadově. Jsi říkal, ten zvuk je nějaký divný. Ano. Jako tady je součástek dost. To nejde, vole. Sere, že tam makeshift má dva náboje do kundy. Bylo to měnit, čo? Určitě jo. Jsou kosti, ale spíš než součástky. No, no, jako něco musí brutálně nerfnout, buď primal, anebo pumpu. Co bylo za zvuk? Tomu můžu vyjet s tím. Dobrý, hrdám auto velé do pěšky. To bych nenašel shotgunu třeba. Já mám modrou makeshift, no. Ale tady to je taky dobrý, kámo. Co? To svety. Tam máš ty karavany a z každého toho karavanu ti padne jedna součástka, že jo? Padne, no. Takže jako, pasa tady budeš mít rozhodně. Jako s tím makeshiftem můžeš vystřelit insta, no. Taky máš P90 nebo co? A jo. S tím makeshift prostě editneš jak kolko čekáš. Když jsi našel makeshift, tak řekni. Já beru primal jako. A to já jsem žívala, to je bo... Jako nevím, co mám hrát, no. Hlavně by to chtělo, aby jako zvětšili ten... Loot jako trochu z pumpy. Protože... Brokovi... Z celého světa jsem ještě nenašel to. Jo, a ta primal, vole, nejde upgradeovat, by the way. Primal zbraně nejdou upgradeovat. Tak já nevím, já už tomu asi nerozumím. No, prostě upgradeovat. Jenom made shift. Nevím, no. Rob si spas. Aha. Takže já... Počkej. Čete... Aha. Takže když teďka... potřebuju 4 kosti... Wait, co zmatem. Velmi nějaký... Kolik má těch součástek jako? Já 7 mám. A potřebuješ všechny? No... Chci najít modrou makeshift, ale asi nenajdu, takže dám si volat na modrou pumpu. A můžeš mě dát jednu? Nebo... Nemáš. No, počkej, já se zkusím to dropnout. Dá se to dropnout? Jo, jde. Jo, tak takže já teď jenom kliknu na tohle. Jo. A mám pumpu. Můžu chodit, když craftím, ne? Okej. Okay. Jo. Máš pase? Jo. Dobrý, no. Nevím, asi si dám public, ty vole, abych to pochopil všechno. Nastup. Já tady ještě můžu už součástky. Čau, mate. Uha. A co jsem myslel, čete, že potřebuji jakoby něco, abych si sidegradenul na pumpu a pak teprve můžu upgradeovat. Tady máš. Ne, to nebylo. Jo, počkej, mě chybí. No, jakoby máš, teď máš modrou. Chybí jedna součástka. Tady najdu. Nevím z čeho. Tam bude určitě. Tady v tom jsou, tady třeba. To s tou makeshift se mi úplně fightit nechce, no. To jsou týpci nalevo. Nebo ne? Ne, tak se nechci. Tady! Nice. Kam než to naklikám, ty vole. To se ti zdálo teda, nebo tady jsou? Nevím. Tak já se zdálo, že jsem tam někoho viděl, ale asi ne.
Asi ne, no. Jsi už dostal už do zrak spíš. Asi dobrý. Nevím, no. Že bych... Píčo, to je strašně cringe, kamo, vždycky začne fight a tam někdo dojde. Jako já mám zelený ARK, pojebaný, to je Primo. Auto, to se dají řídit, tak... Ne, mám makeshift ARK, aha. A máš makeshift, že jo, máš makeshift a Primo, a obyčejný. A existuje i zelený Primo? Jo, existuje všechno. Nejsou snipy, jsou volte. Tak jakoby, kolik dává obyčejný auto, protože to trvá zničit, že jo, to musí dávat hodně. No, tak to makeshift ARK je opět hovnu, no. Jo. Dobrý, jdem doprostřed. Jo. Ty zipline se nelíbí, jak jsou udělaný. Takový je víc reálný. Tady ještě ten bot. Tou medickou? Jo. Dávaj. No, tak, vem si spas. Tak, máš nejlepší brokovici ve hře, no. Ok, let's go. Tady je loot? Kamu, kdo jsem padal? Tady máš... Co to je? Tam to vypadá strašně podobně do piči. Dáme, já si vůbec nejsem jistý, co to jakoby... Ok, let's go. Já chci tohle co? Tam vedí, pojď. Co ty dělá? Jdem tam. Ty pičáky fajte, to co postavili. To je do piče, nějaká bajska na ty kokos. To co je? To pořád Borzy jen boxoval, ne? Jako to Primal a Jarko je broken, to bylo... Je no, čum, a jak rychle to střílí, ne? Jo. To střílí jak SMGčko. No, pojď to podebat, pojď to podebat, to nestojí na moc věcech, čum. Už dropujou, no. A už padl dole. John si minus, no, on je taky dál, no. John si minus dal zhruba. Podebávám ho. 19. Ty pič, to je cringe. Dobrý boxu. Pojďte mě pušnout. On je dole u mě. No jako jeden je nade mnou, no. Jako jeden. Jenom slavím skvěl crack. Jeden je knock. Tak, tady mám pičku, no. Čili. Tam jdu. Tam mám aim, to je v píči. Je holdek? Jo, balanc. Náš jak bych. Balanc. Doufám, že to buffnou, no jako nic monstera. To co jsi mu provedná. Čekal jsem lepší brokovnice. To prostě dává za 17, za 70, no, prostě z blízky. Ten Jonesy si stoupil před můj box a začal tě sprayovat, jo? Během sekundy. Během sekundy zmiznul, během sekundy. Já vím, no. Kolik máš součástek? Máš nějaký? 11 kostí. Ale těch součástek potřebuji. Tak teď mám dvě jenom. Jo, počkej, kosti potřebuji vlastně, jo. Tak tady máš kosti, počkej. Ta prém se tam nedá upgradit, ne? Tak tady máš kosti, součástky. No, součástky jsme mají govnu, ty vem. Počí kost, jo, dal jsem 11 kostí. Co je tohle za loot? Z těch kostí, můžeme dělat mají... Záda! Píčo, tam jsme fightili na háji. Já kraftím. Dobrý. Ne na háji, píčus. Nedal dozad. A druhý už je tady u tebe, v boxu. No, hápka. Boxuj! Nice! Kamo, co mi dávaj, jenom tam, mám 9 HP. Get fucking shit on. Kamo, co to... Na. No, Primal Rifle fialová, dej mi. To jsem biga, to jsem takhle. To není to možný, dej mi backpot. Kundo. Nejdu se hrát na Legolase, To nemůže být real, to zbraň. Já jsem vzal miteckou broku z toho bota, co je uprostřed. Dám do zóny. Ok, let's go.
Okej, okay, mě zajímá jak jako... Mně se když to u těch zbraní napíše damage, ale prostě tam ukazuje čáru rovnou jako. S tím lukem ulovíš ryby, pak? Hm, zkoušíme. Jako potřeba by nějaký shieldy, ale má jenom minička. Co to je? Primal Rife. Receipts available. Aha, tady to mám. No. Jo, potřebuješ kanistr na Primal Flame Bow, potřebuju. No. No, no. No. No, myslím, že to bude Flame Bow. A co máš za luk teďka v ruce? Jak Primal Bow. No a jak to, že mi to... Neměl jsi nahoru Mark Shift nebo něco? Týpek? A jo, tak z makeshiftu to nejde. Musíš mít Primal Bow. Přede mnou okay. Týpek. No, ty píčo, mě prostě hitne, vole. Není dělá kámoši, ale... A tady, oba přede mnou, jo? Tam biga, vole, mě sere docela. Proč utíká? Ježiš, on prostě, nevím. No, nejsme v zóně, no, tak ty pičeš, to bude raka. To nevím, no. Se chcem úplně střílet, vole. No. 35, ta Lewis. Zóny. Ty pičo, nice. Mrý, jsme u sebe. A my jako můžou nás třeba fightit. A skočí, on pojde tím raketometem, ne? To dělají, kámo. Ty pičo, zává, no. Tady je. Takhle. Bajt. Jde. Nice. Au. Jde druhý. Malo toho spasta. Můžu to... Mě jde zjít na tej spas? Mě... Haló, zkus to zjít? Já beru raketomet, vole. Zkus to zjít, buďte. Kde? Nejde mi vzít ten spas prostě. Backpack full, no. Tak se ho nevezmem, bráško. Aha, tak vyhoď broku a vem ho. Vyhodí broku. A vem ho. Aha, what the fuck? Ne, už to nešlo. Máš raketson? Rakety nemám. A raket, dobrý, já mám dvě. Stačí. Tady někdo utíkal ještě, tady přímo před náma, přímo za kopcem, přímo. White. Dostal lukem za 70 letem. 35? Stám z farmy ještě od dua. No, jak je... Dead? A, on dostal z farmy. Dead? Není to vůbec broken. Kde je ten kokot z farmy? Kam nejsou healy letět v té hře? Nejsou, no. Haló, braško. Asi zjistil, co máš za zbraň. Zdrá. Jo, tak jako když... Hej! Pojď sem. Ty piče, no to, OK. Tak ty jsi dohrál, vole. Ty jsi dohrál, kamaráde. Konovinkam chceš utéct? 30? Kamu, proč to střílí jak SMGčko, když to dává damage jak SCAR? To je tak broken, ty kokot. No, tak to víš, jo? No, já dostal. A tam third party. Haló? Haló, po mě jde nějaký sting granáty, kámo, po mě střílí, týpek. Dead? Zlatý skar u mě. Já střílí sting granáty, no, to je z žáby, vole. Ale mě potřebuji medkit. Nemáš všechno, vole. Ne. Jo. Vyhluj se, já jdu nahoru. Ať nejsme pod kopcem, vole. No, ty si můžeš udělat luk, co střílí stinky. Aha, tak to jde. Když zavěš žábu, tak máš takovou smradlavou věc. Dobrý. Tady kempí v bejsce, vole. Já mám poslední dvě dua. Ty píče, to bude 2v4, to vidím. Dala neberu, mám to píče. Pojď za mnou, prosím tě. Kamu, oni jsou splitli jak hovado. On je sám v té bejsce, on je sám.
Jsme taky sám, ale jo, zatím. Za tebou dost. Pachá raketa, raketa letí. Já pohodě. Minus 70. Popil big, jo? Můžeš, chceš taky? To bylo za ním, jde. Máš tam big? Bacha, tam je další duo vzadu, jo? Střílí tě, na. Jo, já mám ten string bow. Tady tohle mi dej. To je ty dřevěný, říkáš, jo? Aha, počkej, to je to, dvě sola, moc ne, dvě sola. Ne, píču. Ne, to je bot, vole. Ne, ale žijou čtyři týmy, že jo? Počkej. Na, dej si. Hej, tři sola žijou, moc ne. Čum. Pojď ho pušnout. Jo, pojď. A žijou tři dua. Oni jsou všichni dua, teda všichni jsou solo. Všichni hráči jsou solo. No, on tam potká toho druhýho, že jo? Sorry. Moje killy, pojď sem! Dělej, editni to. Dead, to. Kama, prosím, vystřelím dva nábově a dead. Very nice. Chceš poslat někam? Můžeš. Počkej, plníš. Nemůžem dostat snipe, když budem dělat racket ride. Nice. Stopni přede mě tady. Vyskoč. Okay. Skoč. On je tady, box leg asi. No way. Jo, on je tady. Hlavně jak cítni, jo? Posílám sám sebe. Kde to šlo? Počkej, musíme, hádám, že nemáš dva killy. Počkej, tak vyjebem ho těma stinkama, počkej. Já ho nahituju, jo? A může přestat utíkat, tak Krista. Já ho kreknu. Dostává. Vidím. Já mu ničím box. Je dole. Sotva staví. Je krekl. Oh, vidí. Let's go, ty vole, první na tej bin. Dobrý, to je nejvíc OP brokovnice. Já to nechutu. Kamo, já doslova třeba zabiju tejpka a říkám si, píčo, musím rychle přebít. A pak se podívám. A já mám ještě třeba 5 nábojů prostě. To má 12 nábojů, kámo. Prostě a střílí to jak kulomet. Viktoria umbrala. GG boys. New season.